Máme novoroční koncert a nebudu říkat, kdo bude vystupovat, protože, jak jistě víte, hlavním protagonistou je můj kolega, spoluorganizátor tohoto kruhu přátel hudby, pan Jahoda, pan Jiří Jahoda, a dnes na ten novoroční koncert bude tedy sám vystupovat se svými kolegy, tak jak to tady máme krásně napsáno, moravským kavírním triem. Co na závěr mého vystoupení? Přeji vám hodně zdraví, hodně pohody, hodně štěstí do nového roku 2016 a také mnoho kulturních zážitků tady u nás, ale samozřejmě i jinde, abyste našli naplnění v tom svém osobním životě. A samozřejmě krásný kulturní zážitek. Hezký večer. Ale o to víc mě těší, když se mohu s vámi setkat osobně s houslemi v ruce a dávat náš tradiční novoroční koncert. Nejinak tomu bude dnes a ten koncert se povede ve znamení opery, jednoho takového malého překvapení, a my věříme, že se vám bude líbit. Tak si ho. Thank you.
vážený pane řediteli. Jsem velmi rád, že se opět po roce se potkáváme v Jupiter klubu, abychom zahájili další sérii koncertů vážné hudby právě s moravským klavírním triem. První část koncertu mě jako vždycky napnula. Musím uznat, že jste lepší a lepší. A přeji vám hudebníkům, aby se vám dařilo nejenom ve Velkém Meziříčí, ale obecně v celé republice. My jsme mluvili s panem Jahodou, že máte hodně práce a přeji vám, abyste byli úspěšní, tak jako Velké Meziříčí. Chtěl bych navázat na pana ředitele. Chtěl bych vám všem popřát v tom novém roce, v roce 2016, jako vždy, spoustu úspěchů v práci, spokojenost v rodinách. A to nejdůležitější vám popřát, to je pevné zdraví. Přeji vám všem a přeji panu Jahodovi staršímu, aby nám všem to zdraví vydrželo. Takže dámy a pánové, dovolte mi, abych připil našemu krásnému městu, abych připil báječným obyvatelům Velkého Meziříčí a nám všem tady v sále. Dámy a pánové, na zdraví. Свежая рыбочка.